Vypadá to, že firma Kaiser zjistila, že ne všichni lidé jsou sběratelé a mají neomezený budget na nákup nožů. Tak založili řadu Lakonik. Já jsem si původně myslel, že to je podle Reje Lakonika, což je designer, už poměrně známý a dělá pro čínské firmy. Ale ono to tak není. To je skutečně ze slova Lakonik, lakonický, trefný, úsečný, stručný. Takže takový vlastně něco jednoduchého přesně, přesně danýho k tématu. To znamená, platí to pro nůž, který by měl být jednoduchý a praktický. To, je, to jsou další synonyma tohohle nože. Ten se jmenuje Cliff. Je tam něco sdělený o minimalismu, ale minimalismus já si představu trošku jinak. Ty tvary, třeba ty rukojeti, mi tak úplně minimalistický nepřijdou. Zrovna tak poměrně složitý výbrus z čepele. S, dokonce tady s nějakým reverzním tantem, jinak by to byl obyčejný drop point. Je to návrat k oceli 9 CR18 molybden takže obyčejná chromolybdenka. A to si nejsem jistý, že, že v minulosti firma Kaizen někdy použila. Cena tomu odpovídá, je to velmi příznivý a myslím si, že to je, že to tak nějak celkově do sebe zapadá že to je praktický, relativně levný, funkční už, taky dost robustní, protože má kostru a na tom docela tlustý střenky z G10. Deep Carry Clip. Čepel už jsem komentoval. Otvírání po staru kolíčkem, ale velmi lehký chod. Kuličková ložiska. To už jsme si zvykli, že i v této cenové relaci ty kuličkové ložiska často na použije. Opravdu praktický pracovní nůž. Já jsem zapomněl na krabičku. To je přesně ta krabička, která už dřív vystihovala ty trošku levnější nože od Kaiseru. Tady je, tam bude zřejmě leštící ubrousek, tady v té obálce je tam, cítím. Tady jsou náhradní šroubky, to mě teda překvapilo, u takhle ekonomicky výhodného kousku a samolepka. A tu dávají teďka ke všem. Jde tu samolepku. No, mají nějaký výročí. Tady ještě letáčky, jinak tady nic není. Ale šroubky potěšej. Jsou to buď střenkový a taky zřejmě asi klipový. Ty jsou nejzranitelnější. Ano, je to, jsou tam oboje. Vzdy ty střenkový mají kulatou hlavičku a ty, ty na klip Mají zápustnou takovou plochou hlavu. Takže tak.